Radko, jaký máš nick na Mimi Bazaru? My jsme dneska... Jak píše Štěpánka do chatu. My jsme dneska byli v Teskomě. A Štěpánka si koupila konvici na čaj. A když jsme platili, tak ta paní nám to tak zabalila do té krabice a říkala, tak snad se to bude babičce líbit. Já říkám, Štěpánko, ale nic si z toho nedělej. Horší by bylo, kdyby ti to řekli v obchodu, když si kupuješ šaty třeba nebo něco. Jo, no. Ty vole, a prostě auta nowhere, my jsme vůbec nic neřekli. Nikdo se nás neptal, pro koho ta věc je. Prostě paní sama od sebe, snad se to babičce bude líbit. To je vždycky nejlepší, když asumnou cizí lidi, ty vole, něco. Ne, blondiu, nekupovali jsme rakev. Ne. Pavle, podívej se na lobby. Co? Podívej se, kdo je proti nám. Jdi do prdele. Co? Proč je proti nám Tien a Kordič? Tak jo, tady si má stream sniper. Ty vado, dobrý, no, tak aspoň mám thumbnail. Hrál jsem proti mistrovi České republiky a Slovenska. Ty vole, Tien a Tomíňo. Ještě Tomíňo! Kámo, tohle asi... Ten Kordič je taky tyhle má nejvyšší double up úroveň ze všech bronzových her v historii, podle mě. What the fuck? Jak je možný, že nás to hodilo k sobě? Tak protože asi ten double up taky nehrajou, tak prostě logli čistý účet, že jo? Ale my už máme 3 viny, jak nás to může házet k čistým účtům furt. Tak oni můžou mít jaký 3 viny. OK. Pavle, potřebuji od tebe maximální tryhard, protože teď musíš všem dokázat, že jako komentátora ti byla škoda, že jsi to tam měl vyhrát. Jo, no. Druh, kdybych tam hrál, tak to vyhrál všechno, já jsem věděl nejlíp. Tohle. To je nejvíc high elo, low elo lobby, ano, přesně tak. Já mám teď chuť udělat nějaký úplně masterplay, ty vole, tady open Fortnite. Nebo něco. Ani jsem ti neposlal, GG. Počkej, co jsi mi tě poslal? Jaký jsi neposlal? Chceš něco? Nevím. No tak já myslím, když že zase toho týma, hrát, nebo co? uvidíme. Teď mi padlo rekord v bow, takže to zatím moc necítím. A mám duplikátor Leesena, asi budu hrát nějaký reroll, jako. Jako možná jo, no. Ty vole, máš epický duplikátor. No právě. Wow. Já mám 2 Irelky a... Pak čugáty. No dobrý, hele, už jsme odehráli 3 kola s mistrem republiky, vole. A ještě neprohráváme. Jo, no. Za mě zatím je to docela vyrovnaný, vole. Takže bych šel Gunner Tristanu. Pane Darius a prodám Cassiopeiu GG. Počkej, co to je? Void Crown. Mě padly ale úplný hovna. Když tohle bude dobrý, bude to dobrý do lejtu. Ten Living Forge. Ježišmarja, mám totálně trash augmenty, ale strašně. Fucking hell. Ježišmarja. Dobrý. Já hraju Kayle. Reroll. Já hraju velký kůlový. Aha, Eternal Winter. Já nemám nic. Nejspíš. Nebo uvidím ještě. Jasně, že TNT, vole, otevře s Kalistou. Jasně. Samozřejmě. No samozřejmě. Level 4, 10 goldů má Kalistu. Já to prcám. Já absolutně... Absolutně netuším, co hrát, no. A ty přemýšlím, jak z toho ven. A co ti poslat? Hraješ toho týma, nebo ne?
Mě ten Teemo docela padá, ale já mám pumping ups, takže nemůžu. Já hraju nějaký kryčko normálně s tak speedem. Budeš hrát Demaciu, ne? Možná. Zatím to vidím na Demaci, no. Dobrý, no. Dobrá hudba hraje. Ale nepadají dobrý augmenty. Tyjo, ty jen vzal Spoils of War trojkovej. Jo, oni hrajou Drave na oba. Oni to, oni nás snipenuli a jdou na nás zlehka. Co dělá Draven? Draven je takový troll podle mě. Uzáš Prismatic Spoils of War, ty vado. Aspoň myslím, no, nevím. Chce freestart legendárky, vole, jde si proto. Mm-hmm. Tak do winstreaku je to dobrý, ne? Jakože, když ten winstreak pak udržíš. A vzhledem k tomu, že já jdu každou jenom lose streak, tak museli vědět, že to půjde. Já vůbec nevím, co pojedu doteď. Já ještě taky nevím. Já tím, že jsem nedostal trof na itemy a udělal jsem jenom Sunfireu, tak já vlastně vůbec nevím, co můžu hrát. Já ani nevím, jaký itemy. Jako je tam špachtlič, no. Já beru špachtlič. Kedy špachtlič je dobrý špachtlič. Já udělám Ginso a pak se... Uzáď, když nevím, co pojedu, tyjo, ale můžu mít Challenger Emblem teďka. Já počkej na druhou špachtli. Z dárku. No právě, no jasně no. Tak jo. To půjde. Půjde dáreček. Aha. Ale Teemo, nechceš ho teda, jo? Ne, Teema už tady nehrá určitě. Já open for tím prostě. Musím vychcat. Nazdar Malaho. Čus, hele, ještě jednou díky moc za ty dárečky, co jsi nám přines Malaho. Dali jste ty datla vůbec? Gordy, děkuju moc, já ještě ne, ale Štěpánka už je měla. Nebo myslím, viděl jsem, že dávala na Instagram. Že už to padí. Chceš... Kale hledám, jo? Ne, nehledáš, já nevím, co hledáš, já tady open for tím, jak pič. Já hra... Jo, takhle. Tady si ti naportí instantně. Já měl přesně 40 goldů. Dobrý, nice, zabil jsem jednu jednotku, let's go! A kurva. Já jsem extrémně chudý. Já jsem což extrémně blbé, bohatý. Protože teď bych neměl být chudý. Vy jsi neměl být chudej, když prohráváme, what? To je ta nejhorší kombinace. Chudej jak hovnu.
Počkej, on nás snipnul ten Jace. Oh můj bože, to... Oh my dva god. Double-upy. Ty si koupíš suba, když budu nad ním, prej, lol. Vůbec nevím, co z tohohle jako udělat, ty vole. Tohle je špatná hra, já prostě, no. Já se vyplatím double upu rolovat, teď. Já ne... tak over tohle. Já, mně se vůbec nic nekombinuje. Ale vůbec nic. A můj bože. A to by mám posílat co vůbec? Ty vole, hraju Kayle Reroll, co mi asi tak můžeš posílat. A jo. Tak to jsem tak nějak myslul. Mám poslat. Fuck. To vám vyhraju? Já Orn Item Anvil. Big grab back. The boss! The boss! Mám si transfusion. To je boss, není, tady je boss. A to je jenom opener. Ne. Taky opener. Potřebuji money, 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 money. Ale... Jdeme bosse. Mám ho v shopu rovnou. Pošli mi bosse. Tady máš jednu Kaylu, počkat, máš trojkovou? Když mi pošleš, tak mám 3 star. Já mám jednu. Jo, tak mi pošle, mám 3 star. Jo, aha. Teď už to nestihnu, ale... Kurva, to měl. Já mám 2 duplikátory, že jo. Zahraj na toho seta. Rizol se... Čekaj, bych na něj dal Eternal Winter. Na něj nebylo špatný docela. A mě mohl dát levela, já jsem špatnej. Já se slow rollnu nějak ještě, nebo já nevím. Ionia Yasuo. The boss. Ok. Tak nemám nic z toho. Můžu udělat Juggernaut emblem, ne? Můžu udělat tu Star Jarvana teďka. Z těchho... Ne, nemůžu. Můžu třeba nějaký Slayer buff pro ně. Adam level. A je potřeba upgradenout level vlastně, ona scaluje s levelem a já jsem Yoda. Takže bych... Je, já jsem potkal hráče, co není z Master Tieru. Nevěřím. Jsme na portě, hajzl! Úplně mě zlikvidovali, úplně mě zlikvidovali. Je další špachtlo. Já mám double game, co okay, ale jako... A Demacia je Augment, takže já jsem relativně v pohodě. Jenom potřebuji teďka zahrát 6 a pak doufat, že ještě najdu ty 1 star jednotky, ať mám 4 star popy, no. S tím, že itemy mám bohužel teda na Maokajovi, ne na popy aktuálně. Proč jdu Juggernauty, když tady jsou prostě hráči, který furt jedou tu Kalistu. Zasranou. Takže, chceš komponentu, training dummies, čampiona 4. úrovně nebo 3 čampiony 2. úrovně? Já chci komponentu. Já chci komponentu a chci bosse. Já
Já ani nevím, co stavím, já ani nevím, co tam mám, ty vole. 4 čelení zraně, jak jsem to postavil. Seta? Sbíráš seta? A to hraješ jenom dvojkový, ne? A pak na devítku. Bo ty chceš freestar seta. No jo, chtěl bych freestar seta, no. Aha, tak já tě budu sbírat. Jo, do it. Myslím, že se ten na Vintrem to nebude špatný. Takže mu potřebuje asi nějaký. Potřebuje tu rukavici. Bylo jako ideální, kdyby na něj vypadl Deathblade, no, abych měl dostat další Orn Anvil. Tak z něj můžu sundat. Chceš on item špatný a komponent Anvil nebo komponent Anvil? Ještě jednou pomalej, Orn item. Orn item, nebo špachtli a komponent Anvil, nebo komponent Anvil. Špachtli a komponent Anvil. Tak se tomu nebránil trochu porolova, protože... Bad luck. Máme level po džungli a snad spadne Demacia Emblem další. No a už je to tady, prostě narazím na skurvenou Kalistu a on tam propíchá spírama, on se vyhýluje, ale furt je má v sobě. Musí mít Slayer Emblem, to je pravda, Slayer Garen taky mohl fungovat. Hledáš něco specifického? Level, vole. Jo, hledám popy. Co máš? Do popy. A do prdel, to nevypadá moc pěkně. Oh shit. Jako máš ty duplikátory, no. To je tak, když ti nic nepošlu, no. Já ti taky nemám co poslat, protože nevím pomalu, co hraješ. Máš tam seta, vole, a nevím, jestli chceš 3 star seta, to mi připadá trochu jako waste, ale nevím. Taky potřebuješ levely, podle mě hlavně teď. Jo, wow, já nevím. Mně nepadne ani jeden Negatron. Wow. Wow, ty vole. Jak dal Hullcrusher na toho seta. Tak dám velký kulový na něj do píč. Kurv. Na Urgota. Co? Co se vám tady snímat tím dělat, vole. Dokud? Já nedokážu finishnout itemy z tohohle žádný. Já jsem totálně zamrz. Já nevím, co mám skládat za itemy. Jsem úplně giga doomed teď. Jsme dva, no. A tohle už je pozdě. Infernal kontrakt. Já mám chuť docela udělat ten What the Forge. Já vezmu ten kontrakt. Peňažky! Jdem udělat bose! To...
dobrý, mám bossa trojkovýho. A pod na něm nemám itemy. Jo, duplikátor na popy musím zahrát. Počkej, já mám dvojkovou pro tebe. Aha, tak mě chybí jenom jedna jedničková už. Aha! Ježišmarja. Já můžu hrát 9 demácia tuhle hru. Já už jdu jenom levely. Vymík jeden. Chceš si nechat teda tu popy, nebo? Tak mi je pošli. Nechci. Ať já ušetřím duplikátor. Nice, a teď potřebuji najít buď Maokai, nebo... nebo něco takovýho, a uděláme... Vole, Shujinať castíš, vole. Já ho dám Shena a Urgota. Počkat, proč tam tebe taky Shujinať castíš? Ale... Ze 4 Zaun 2 Gunner. Dobrý nápad. Víš, že jste král? Vás teda volit nebudu. Dobrý večer, ex napihý. Pane klauné, děkuju moc za 7 měsíců. No a my tebe na tu popy, ty vole, žádný. A když udělám 4 star, tak na ní nemám prostě nic. Já nevím, jak najdu Aatroxe, ty vole. S tím kontraktem. Už se začíná rozjíždět, boss dojede, ty vole, za chvilu. Jsem proti dvěma Kalista playerům, samozřejmě, jak jinak. Já potřebuju... Jak tomu potřebuju nějaký keríčko, který... Já musím najít. Najdu teďka Maokai, dám level, jen zahraju nějakýho randomy orla, mám 4 star popy. A nebo 9 demáci, no 9 demáci, já se dostanu na 9, já žiži jo. Jako já všechny jednotky, co mám, tak už jsou demáci, já už tam nemůžu udělat víc. Tady dostanu hroznou bídu, podle mě. Ne, nedostanu, dobrý. Potřebuji keríčku, který dostanu. Ten sniper skopus. Nice. Nice, good job. Nice. Nebyli proti těm modrým, že ne? Jako byli. Přemýšlíme si neudělat Gwen místo Kleda. Bych tu Ioniu tam vůbec neměl. A co Serna to jinýho tam musí dělat? Nemáš 9x demáci. Vole, já vám to řeknu ještě jednou a řeknu to velmi pomalu, aby to pochopili úplně všichni. Nemůžu mít 9 demácia, dokud nemám level 9. 4 star popy můžu mít na dalším levelu, to znamená na celý level 8 můžu hrát 4 star popy. Pak si můžu hrát demáciany, když se dostanu na 9. OK, není to tak složitý, 9 jednotek potřebuje 9 míst. Aha. OK. Já nedávám damage. Já celkem dávám damage, ale naportil mi. Haha, já vyhrál. Já jsem rozjel Tomina i Tiena. Ještě předtím, než se ještě předtím, než se by to rozjel ten... Snipers Focus Yasuo je new meta, vole. Ach jo. Kámo, já se na to nemůžu dívat, to je tak stupidní build, to co jsem udělal. Kleda tak 4 star popy nebude, Kled ještě může být, já ho tady klidně vemu. Já s tady musím, je to podmíněný tím, abych našel to malké. Nemáš 4 star.
Ty jsi přešel s tou Kejlou do Demacie, aha. Yes. A mně padly emblemy, víš, takže... No, to stejně není sniper s focus. Co můžu postavit se sniperem? Já úplně zapomněl. Ten malkej mi nepadá. Asi. Sniper s focus Yasuo je v pohodě, říkáš, jo? Dobře, no, budu vám věřit. A ty itemy z té relky musí dolů. Ale šen. Musím dát ty relku. Ty vado, tak ten je hodně rozjebal, ten Jace. Ještě ne. Ten je jako giga strong. Poda, vole, pojď tutoriál. Pojď běž Kalisto. Tutoriálek, kamaráde, tutoriálek. Aha. Šampiona páté úrovně, špachtle a komponenta, nebo Ornn item, nebo goldy. Že jich udělal 4 challengery. Už mi tu špachtle a komponentu. Děláme Challenger Yasuo, teda Yasuo na Suse. A nebo dalšího Juggernauta. A spíš ne. Teď nemůžu sundat tu Irelku pryč. Já s tím letím. Ježišmara, 6 Shadow Isles, typická. Hovno, mě přišel Aatrox, nekecej. Vole, se máš docela, hrdina. Ale já na ní vůbec nemám itemy. Okay, já mám docela dobrou šanci, že tu devítku zvládnu hitnout, by the way. To je, jestli to tu je devítku, drsný, tak hraju 9 Demacia a 3 Star Kale, jsme veselí. Ty vole. To je ono. Jako já tady musím držet toho Garena. To budeš Removera 5 goldů určitě. Tím je 40 goldů, no, necelých. 40 goldů a mám... Removera 5 goldů, nebo Tomb of Traitsa Reforger, nebo Ornn item, nebo špachtle a komponent Anvil. Ještě jednou prosím. Remover a 5 goldů, nebo Tomb of Traitsa Reforger, nebo Ornn item, Tomb nebo špachtle a komponent Anvil. Tomb of Traits. Tady je prostě ta jazyková bariéra, tady úplně vidět, že jsi zvyklý to hrát v té češtině. Já dávám... Počkej. Místo koho tam dám, ale... Místo Garena. A tady musím dát remover, ale nevím. A tady na to na Suse. Challenger bis Nasus. Okay, nice. No jako Péťo, ty mě potaháš, no. I am trying, do prdele. Se snažím jak zamladá, vole. Jo, no. Počkej, asi na to Aatroxe něco. Na to Aatroxe tady je zrovna velký kůlový se dojebu. A nic není. Já nevím, jestli je Locket tak bad, ale já ho vemu. Tady prostě tam nic nebylo. Mě vlastně ještě furt chodí ty on itemy, že? Mám tohle posílačka. Chceš něco poslat? Lux, Aatrox jsou asi jako jediný věci, co teďka nějak řeším. No to Aatrox se chci, ale... Aatrox s Gunbladem. Nebo Yasuo.
Ne, počkat. Chci, sám to nechci. Dva asi můžu od toho loketu. Jo, to míňu mě. Ty vole, tohle nevyhraju. Porťá. Já mám proti sobě Kalistu. Já taky, three star. Co posíláme já tobě, když tak? Já prostě si vezmu Juggernauty zrovna, když proti mě hrajou dva lidi Kalistu. Ach jo. Ale Nasu se mi najdi, prosím tě, dvojkovýho, a vyhráli jsme. Já musím zahrát level po džungli teďka. Jo, to je vlastně. Tady mám dvojkovýho toho Yasua, protože je to všechno vyžraný. Já jsem asi slepej, ale už mě vůbec nechodějí moji hrdinové, no. Ale že mi přijde Kalista. Nejs kontestěná jednotka tady. Je zase Jace. Prdela. Kurva, dostal stun od toho Hermelína, ty vole. Challenger Hermelín, klasický, vole. Dobré, mám to. Já vyhrávám. Nebo čím mě máže ta Luxka. Už to mazala. Oh shit, mě naportila trojková Kalista. Já mám Gunblade, to je v pohodě. Jakmile dostanu Radiant Gunblade, tak většinou to můžu takhle face tankovat na půl hodiny, no. To bylo close docela. Nice. To bylo close. Tak a teď nastává jeden jediný problém, no. A sice, že musím najít, kdybys tam měl jednu Lux. Potřebuji Lux a mám 9 Demacianu, jo? OK. Já něco poroluju, no. Já ještě na ně budu rolovat taky. Že bych dal Tricksters na jedničkovýho Aatroxa, če to je, WTF? Už na toho Dariana. Tam 50 goldů to najdu. Luxku říkáš, jo? Mami. Nice. GG. 9 Demacia, to jsem nikdy neviděl. Já to viděl na... Já, mě se to jednou povedlo, no. Asus. Asus. Chybí jeden Asus, Petře. Já ho rolnu, když tak, promiň, já jsem se teďka soustředil na... svůj tady board, ale najdu ho. Dávej. Po tomhle kole to rolnu, ať dostanu interes. Já mám úplně troll itemy. Nice. Taková Kalista, to je takovej odpad. Mě prosím, že odstranit toho seta ještě předtím, než začne dělat Lexedy. Akorát nevím, kde mám. Jo, dobře. Tu Kale, skovanou někde. Dobrý, jsi, tady. Jsi tak kurva strong, jako měl jsi v pravém rohu jeho pordním. Tarek over Maokai, říkáš? OK, a co Xante dvojkovej třeba? Furt nemám dvojkovýho Yasua! Aha! Hledám toho Nasuse! Nasus! Nemám. Kurva. Zase. Dobrý, jedna Kalista vypadne, jestli ty jen vypadne. Já jsem tam byl, počkej, když on hledá toho. Nasuse, ne Yasua, tak co hledáš? Nasus. Nasuse, určitě Nasuse. Jedno Nasuse od trojkovýho. Dobrý, já to stihl. Zasraná Kalista. Dobrý, ještě nejsme na lítlu. Ty jen out, porazili jsme mistra světa, nebo tak něco. Wow. Tam tady dva Yasuji. Tak si Nasuse, Yasua jsem teďka postavil.
GG, vracíme titul. A ten titul nevyhráli s Draven legendou. Oni naschválili ty vole. Nemám ho, vole. Augmenty. To máš ho? Nemám právě. Ne, kurva, do prdele, já kurva, jsem dělal tohle, já jsem použít Zephyr. Jo, já jsem použít, aha, dobrý. Cože jste král? Dostanu se do červená víno, ty vole. Gordiš taky nenapozicoval a nadhodilo to Yasuo a jedničkový. Já mám třeba nejvíc broken augmentace na světě, já se můžu škrábat na prdele, teď já mám pumping up, ty vole, a 9 demacianu. Já i kdybych to udělal úplně, kdybych to položil kamkoliv, ty vole, tak vyhraju, podle mě. Ten set začal dělat lexedy, ty vole, uprostřed toho boardu, protože ho druhej set chytl za límec, když šel pryč. Demacia emblem. Tam, desátej Demacia emblem. Jo, no. Ačkej, já nevím co. Já jsem vadnej. Jsi Infinitu na Daria. Nebo na Yasua, ne, spíš na to Daria. Třeba nemám ho, bráško. Ne. Nemám ho bez tak... Staví nám ho, určitě nám ho bere. Určitě nám ho bere. S emblemem si mohl hrát další legendárku. Jo, to je pravda, no. To je pravda. Abys mohl vyhodit popy, nebo... No, vlastně oba tam máš docela silný. Já zase nevyužil ten Zephyr. Já jsem tak extrémní troll, ty vole. What? Vy, že jste král? Mě zmizel Kšante! Dvojtečka uzavírací závorka. Kalista. Já vím, no. Ale nemám z toho radost, jako. What? Tak hail. OK. To je hotovo tohle. To je hotovo, okay, chlapci, okay, já jsem okay, okay. Dal to hyrastu. Ne, on... Aha, tak nemůžu. No, píče. Tak nemůžu. Oni jsou na lítlu taky, ty vole, to dáme. Pájo, to dáme. Ne, nepřijdete na sus prostě. Nepřijde mi, ale teď už budu vnímat. Ne. Nemám ho prostě. Three star Lux na druhé straně, by the way. Cože? Three star Lux proti mně. Kurva, já tady hledám na sus celou dobu a on... On prostě postaví Luxi, když mu to kontestíš. Já mám jenom jednu. Ani nemá třetí item, já ho zabiju i tak. Jo, tak... To nedělá tolik, no, ale musíš si pospíšit, já to... Já jsem proti... Kurvený Kalistě. Ty vole! Porazili jsme mistry světa, Amoleta! Hovno. To trolili, ty vole. Ne, hráli absolutně seriózně, jak kdyby to bylo na stage, akorát jsme moc dobří. Jo, určitě. Takže jen příště bude moderátor, to Miňo bude komentovat a my budeme hrát. Erdin po třetí hře, to je skurvená nuda, to low elo mě vůbec nebaví. Erdin po čtvrtý hře. Kde ten Asus?